Ja, man muss sich leuten, alle drei. Nechceš si, to je ještě čumí na mě chlapi, co mi na to jak vypadá. No. Pokud nade mnou neonanujou. Zdravím vás, pánové, jak řekla moje žena, mám marocký účes. Ty, co sledují Facebook, ví, že momentálně marodím. Takže jsem se dokopal k tomu vyhlásit challenge číslo 3. Takže nám bude už pak zbývat jenom 7 challengeí a závěrečný vyhlášení vítěze a vyhrání cen ze Speedpra. Takže předchozí challenge vyhrál týpek, který udal další challenge a napsal to hodně zajímavě. Takže já ho prakticky budu citovat. On tady napsal, že to má na párku, jestli ho budu citovat. Ale to mi bolí ukáži. Takže zadal nám úkol burnout, nevím, víte co, hrabačky, ne, rozumíš. A dal nám k tomu i pár podmínek. Já bych se asi všema podmínkama neřídil, ale tak nějak to tady přečtu. Tentokrát žádný troubení na sídlišti ve 3 ráno, ani parkování před marketem hodinu po zavíračce. Teď se ukáže, kdo z vás má koule. Koule z titanu dokonce. O velikosti vodních melounů. Teď mamán si oddělíme zrna od plev. To je dobré od špatného. To dobré od špatného. Prostě se, drahoškové, posuneme trochu dál. No, spisovatel strašnej, jako. Takže, já to zkrátím. Úkol číslo 3. Roztočit kola poháněné nápravy tak, aby z nich stoupal kouř. Kouř by měl vznikat při zahřívání pneumatik. Kouř vznikající při odjemání spojky se nepočítá. Taktéž kouř z uvařeného motoru se nepočítá, tak dále, tak dále. Tady má jako podmínku, aby to proběhlo na odlehlý silnici někde mimo město, aby to bylo i vidět. Já bych na tohle prcel, každý si může dělat, co chce, je demokracie. Pak tady má další podmínku, že ty zázraky bez kompresáku musí stát volně na silnici, kurtovat to popruhem z oby k plotu vaší babičky či snad ke sloupu veřejného osvětlení je vrchol trapnosti. A zhulení kamarádi držící ten váš poklad na místě je trapnost na druhou. Taky bych to tak slavně neviděl, nebo takhle přísně. Čím víc vtipnější to bude, tím samozřejmě líp, pojměte si to jak chcete. Můžete udělat burnout s motorkou, s čímkoliv, prostě cokoliv vás napadne, můžete to vzít i, jak to říct, ironicky trošičku to pojmout a natočit něco takového. Další podmínka je, že burnout bude proveden na asfaltové silnici. Jelikož teďka mají všichni zimáky, tak si to prosím vás nekurvěte, opravdu, pokud máte jenom možnost něco dodělat, nějaký gumy, nebo vás, říkám, napadne něco alternativního, co by pobavilo, tak je to čistě na vás. Co se bude hodnotit? Bude se zhodnotit zvukový projev automobilu, hustota kouře, přihlédnout i krase vozu a celkovému zpracování videa. Tak toto samozřejmě uděláte, to je čistě na vás. Ten zvukový projev a hustotu kouře bych určitě hodnotil. Pak je tady upozornění, bacha na diferáky, na poháněnou nápravu, poloosy a tak dále. Přece jenom ty naše stařičký stroje už to nemají úplně v lásce. A závěrem tady píše, chci se zúčastnit této výzvy samozřejmě, bohužel nevlastním žádný pičovole hypersport, jako například BMW nebo Opel Omega, Mazda RX-9, Honda. K tomuto úkolu použiju největší střep, co se mě tu povoluje, o výkonu asi 50 hodně utahaných koní. Já už jsem video od tohohle týpka viděl, bude se vám určitě líbit. Tyhle koně jsou takový ty koně, co se líbí nám Čechům hodně, hlavně vám na tomhle kanále. Hoši, a ty videa alespoň trochu na úrovni konečně, to je správná poznámka. Zkuste to, zkuste si s těmi pohrát a pokud byste chtěli něco sestřihnout nebo nějakým způsobem upravit, tak jsem teďka ochotný, když marodím, si na tom zapracovat. Takže to už by bylo asi všechno.
Tímto vyhlašuju tuhle challenge, dneska máme úterý a dávám vám na to zase klasicky týden. Takže další úterý ve 3 hodiny odpoledne se challenge uzavírá. Videa posílejte na bezkomprese@seznam.cz a do předmětu napište challenge. Videa budou zveřejněny v jednom videu a hlasovat se bude stejně jako minule. To každopádně uvidíte, až to vyjde. Já vám děkuju za to, že se zúčastníte, nebo že se s náma u těchto challenge pobavíte. Mějte se fanfárově. Doufám, že nemarodíte jako já. A zdar.